OK, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa. Momentálně se nacházím na Bonver Casinu, kde si zahrajeme hru Super Joker 40. Tento automat má 40 výherních linií. Nachází se tu bonus, který se nám spustí, pokud nám padnou 3 tyto free spin hvězdičky. Dále tu symbol Wild, který nahrazuje všechny symboly. A mezi nejlepší symboly patří sedmičky, bary melouny. Dále jsou tu hrozny, švestky, pomeranče, citrony a třešně. Každopádně hlavní funkcí této hry je ta, že pokud máte na jednom válci všude stejné symboly, tak se vám pak do dalšího spinu přemění na wild. Nicméně si myslím, že to asi jako většina z vás ví, ale tak pro jistotu to radši zopakuju a třeba to někomu pomůže. Každopádně vítám vás u tohohle videa, doufám, že se máte skvěle, pokud ano, tak skvělý, pokud ne, tak nevadí, já vám dneska náladu zlepším. Máme tady hru Super Joker 40, je to teda kajoťácká hra, tak uvidíme, co se nám tady podaří vyhrát. Hezky pěkně, bary za 90 korun a jsme zpátky. Jo, tohle je přesně ta funkce, takže pokud prostě máte jeden plný válec stejného symbolu, třeba jako teďka právě citronu, tak se vám takhle podrží a do dalšího spinu se vám změní na wild. Hezké, tohle by, aha, 80 korun, čekal jsem aspoň teda to kilečko, ale OK, aspoň něco, kámo, nebudu lhát, jo. Ten kajot jsem zapnul hlavně kvůli tomu krásnému platinovému jackpotu, který tady na Bonveru je už totálně nasosaný a podle mě jako musí každou chvíli padnout. Já jako doufám, že třeba to budu já, i když jako musíme být realisti, to úplně není reálný, ale víte, jak někomu padnout musí, tak proč bychom to nemohli být právě my. Jako těch 443 tisíc, to už je fakt masakr. Minule padl na 420 a pořád roste a jako nevím, kdy padne, dost mě to zajímá, jsem zvědavej ty vole, komu to dojde. Tak, Super Joker 40 je hra, kterou nemám úplně v lásce, ale co se jí musí nechat je to, že se na to dobře kouká. Kámo, sedmičky. OK, melouny all the way. Taky 2 kila, aspoň by to být mohli, doufám. 220, dobře, v pořádku, jako uvítal bych lepší symbol, ale aspoň ten melon se tam připletl. Jsem rád, že tam nebyly jenom třešně a citrony, třeba to by byla fakt tragédie. Jinak, abych to teda dořekl, tak Super Joker je hra, kterou úplně nemusím, ale co se mi na ní líbí je to, že se tam pořád něco děje a ta funkce toho wildu nebo toho, že se tam prostě změní ten balec pak na wild, to jako tak hezky oživuje a baví mě to. Ale ty výhry jsou takový, no, to nejsou špatný, ale musíte mít štěstí a tak to je všude, že to je jedno, vole. Každopádně moc vám děkuju, že koukáte na tohle video. Pokud se vám líbí a baví vás, tak budu velice rád, pokud tady zanecháte like. OK, dejte like, kámo, dám vám speciální 2 sekundy, to většinou pomáhá, takže pojď, dej ho tam, doufám, že si ho tam nahodil, díky moc. To stejné platí pro odběr samozřejmě, který pokud ještě nemáš, tak ho prosím nahoď, díky moc. Tak zatím nás to tak nějak drží, něco se tu děje. Dá se na to koukat, takže zatím ideální průběh, no tak bonus tady samozřejmě máme taky, ale na ten si moc velké šance nedělám. Může nám tady dokonce padnout i plátno, což by nám dalo 500násobek naší sázky, takže v našem případě by to bylo krásných 5 litrů. To mi tady taky shodou okolností nikdy nepadlo, takže bych ho uvítal, že jo, taky. Hezký, hezký. Big win, dámy a pánové, kolik to bude? Minimálně 300, ale bylo by, aha, tak ne, 280. Jsem měl za to, že big win animace na kajotu nebo tady u této hry je u minimálně 30násobku, ale tak prej ne. Propoj to. No nic, malý věci, na prvním válci bary, tak jsem milionář. Ale máme big win, takže paráda, to se cení. No, no nic. Hezký, propojíme to. Otázka lidstva, nepropojíme, nečekaně. Co tohle? Jo, tady máme žolíka, takže něco málo z toho bude. A hnedka jdeme dál s dalším wildem. Jo, tohle se mi fakt líbí, ty vole. Já toho jokera mám nakrmeného ještě z minula, takže dneska mi to tak jako pomaličku vrací. Dobrý. Hmm.
Jako spíš by bylo lepší, kdyby nám ty wildy nebo ty wild válce padaly vždycky dva vedle sebe. Takhle je to takový, že se vám to propojit může, ale spíš nepropojí. Zatímco u těch dvou válců vedle sebe to máte na 100%, jo. Jasný, pokud teda je máte na začátku a ne někde u konce. Hezký, přesně o tom mluvím. Teďka druhý válec, dej tam buď to sedmičky, wild, bar, nebo melon, nebo hrozen. Kámo, je tam to hodně na výběr, tak to neposer. A samozřejmě jsi to musel posrat a dát tam to reálně nejhorší, co jsi mohl. Hrozný. Třešně, švestky, 40 korun, tragédie. Tak tohle je deadspin, bohužel. Nedá se svítit. Dobrá, dobrá. Tam každý další válec nám utekl o jeden symbol, jakoby. Aby se proměnil právě na wild. To je škoda, ty sedmičky. To mě dost zabolelo. Jej. Už se mi jednou stalo, že jsem tu měl čtyři válce propojený, nebo ne propojený, čtyři válce proměněný na wild a je byl mi samozřejmě jako poslední, který pokud by byl třeba se sedmičkama nebo s nějakým lepším symbolem, tak to by bylo neskutečný, ale nečekaně mi tam padly třešně a z potenciálního maxvinu toho byly asi 400. To byla jedna z největších bolestí, co jsem kdy zažil v životě, ty vole. No, už se to trošku jako bere zpátky, respektive nás tady žere, hajzl jeden. A to jsem ho na začátku tak vychválil. No, bonus by si dát mohl. Ten si myslím jako, že by byl schopný nás vytáhnout. No, co my, jakoby. Mám to navýšit, chce se mi to riskovat, asi můžeme to jako velký risk, tohle pravděpodobně dopadne velice špatně. A budeme na nule, ale tak celka dneska, vole, je mi to nějak jedno, mám v píči prostě, buď to padne nebo ne, dáme tomu šanci, třeba dojde plátno nebo bonus a budeme tady slavit miliony korun takzvaně. Dobrý, hvězdička, jako chápu, že žiješ, ale dej nám třikrát, sedmi, velký špatný. Bohužel no, klasický Super Joker 40, žádná novinka se nekoná. Tak pojď kámo, ty vole. To je zajímavý, hele, navýšil jsem a najednou nám ty wildy vůbec nepadají. Čím to asi bude, ty vole? Teď padne bonus, o co, koukej. Tak teď, sorry. Tak nic, no. Tak nic, no. OK. A teďka. Bum, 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 bum. A dead spin. No jo, no. To je život. To je život prostě. Nejde nic. Kámo, kdyby tam byl ten bar, já vím, jakože kdyby chyby, OK. Ale, Škoda, škoda, no. Provokuje to neskutečně, to se mu musí nechat. Ale jako silná, ty vole, i s botama chvilku podržel, vypadalo to docela než nadějně, ale tak jako normálně, ale teďka kámo, jako co to bylo, ty vole, tragédie. Tragédie, tragédie, dámy a pánové, bohužel dneska to úplně nevyšlo, ale zas to nebylo tak hrozný, jen ten konec byl takovej hodně slabý, no ale každopádně to bude všechno pro dnešní video, já vám moc děkuju ještě jednou za to, že jste ho slédli, pokud se vám líbilo a bavilo vás, prosím, zanechte případně odběr, my se vidíme zase příště a zatím, čau čau.